Tak co? Co nám povíš? Teď už nás Ahoj, papa. Papa. Papa, tak Papa. Pozor, jak papa. A tam babička a maminka. Kde máma? A kde máma? No maminko promluv. Je babička tam? Jo, to chci zrovna. Kde máma? No on z toho bude celý tak. Celý no. Je to dobrý, viď? Slyšíme? Jo. Slyšíš mě, tetu? A tam je maminka, tam sedí u tebe. A babička tě točí, filmuje tě babička. A kde je babička? Tady. Ahoj. Tady je babička. Jak říkáme, Ahoj, papa. No, tak co Evidentně teda? Jsi z toho celý vykulený. Pozor. Ahoj. Tak co? Tam. No, ano, kam tam je. No. A na druhý ouško. A proto slyšíme? Dobrý, mám byli jsme asi na začátku takový... To je nový. No jako voda, prej tu šteček z toho bude vykulený. To je nový A venku. chlapec. Evidentně mu to nevadí. Nevadí mu to, no. Ty budeš tady, já ti to pak ukážu všecko, ale teď ti to ještě nebudu ukazovat, protože napřed si tě musím natočit, víš. No, zatím ne teda, To jo. by se hned... Jo, to oni jako strhá. Máťo? Hele, Ty jsi se máma, na mě koukla, protože jsem... A nesmíš si to to je bašta, no, to máš. Ono to ani není, když mu dáte to, tak to není ani moc. No to je prýma, viď. A ty máš balonek? Ty máš balonek v ruce? Ukazujte mu třeba i obrázky doma a říkejte, Jo, a co to je? Od začátku všechno. Máma, Jo, jasně. táta, bába, děda. Tak co? Dobrý. No. Už to Ty slyšíš mámu, viď, to je bomba. No nebo já ti to pak ukážu. Rozumět, než bude odpovídat, rozumíš? No jasně. Že Jo, ty- jo. No a jak teda poznám, že teda slyší na to? 4 ženský na tebe mluvěj. No už teď, jako je z toho... To poznáte. To poznáte. A na kolik decibelů to se má nastavený? Máme to napsáno. No. Jo.